A kujva, tak tohle bude nejspíš hra na motivy Františka Hroma. Farm Simulator hráčů přinese příběh měšťáka, který se rozhodl stát farmářem. Uteče z města na venkov, koupí starou farmu a postupně ji bude modernizovat. Tak snad tam výváři nezapomenou přidat i krtky a pořádnou sbírku sekirek. Datum vydání ještě neznáme, ale hra už má promo na Steamu, tak snad se bude chytek šinit.